týden utekl jako voda a já vás opět všichni zdravím v Pavlově hudební kuchyni, v Pavlově bigbeatové kuchyni. Jsem moc rád, že se na mě právě teď díváte, no a dneska zase budeme vařit. Budeme vařit jak jinak než pohodově, se zábavou, barevně a hlavně, aby nám to chutnalo. A co si dneska budeme vařit, co budeme připravovat? Možná vás ten název malinko zarazí. Jmenuje se to Ďáblovo lejno. Teď jste asi mnozí z vás zbystřili zrak. Zrak, ostrozrak, protože Ďáblovo lejno. Je to takový zvláštní název, ale není to můj recept. Kdysi se to tady vařilo v jedné restauraci v Přerově, ono se to tam vaří dodnes, ale oni ten název změnili. Asi se to těm hostům nelíbilo, nebo si to lejno prostě nechtěli dávat. Kdo by taky chtěl na oběd třeba lejno? Ale my, protože jsme dobrodruzi, my si klidně lejno na oběd připravíme. Na přípravu budeme potřebovat hlavně vepřové maso. Buď to nějaké pěkné ořezy, nebo si kupte třeba paninku a musíte si ji nakrájet na takové dlouhé, dlouhatánské, úzké proužky. Půjde vám to jednoduše. Já už jsem si tady něco předpřipravil, protože nechci vás zdržovat, ale ukážu vám, jak se vlastně takové Ďáblovo lejno vyrábí. Takže potřebujeme to vepřové maso na dlouhé úzké proužky. Potřebujeme také anglickou slaninu, ta je tam strašně moc důležitá. Nic moc koření, jenom sůl, pepř, možná tymián, rozmarín, záleží, jak domáte chuť. No a vlastně to je na to lejno v podstatě všechno, ještě protože ďábel pálí a srší z něj oheň, tak potřebujeme na to také chili papričku. Všechno to budeme grilovat. A k tomu si připravíme takové zábavné brambory. Takže pokud vám nějaké brambory zbyly v lednici, tak jako mě, tak já už je mám uvařené, no a my si je pěkně uděláme na pánvičce. Tak se do toho můžeme pustit. Příprava není dlouhá, příprava je jednoduchá. Pokud máte nakrájené takto ty plátky toho masa, tak teď je musíme stočit do takového pěkného tvaru. Vezmeme si anglickou slaninu, poklademe ji tady, takto ji poklademe a začneme motat takový, jak když suk. Jo, takže krásně budeme motat pořádně na sebe. Doufám, že to aspoň trošku vidíte. Tak, dojde slanina, takže vytáhneme další kousek slaniny a přiložíme a můžeme maso motat dál. Teď nám došlo maso, to lejno by bylo takové malinkaté a to my nechceme, tak vezmeme hned druhý plátek toho masa a pokračujeme, navážeme na to, kde jsme skončili. Takže takto budeme zase točit. Zase nám došla slanina, takže slaninu ještě vezmeme a takto vložíme a obtočíme do kolečka dokola. Tak, teď už to má takový ten tvar, tak si to pěkně můžete zmáčknout, takže vypadá to takto. No a aby se vám to nerozpadlo, tak budeme potřebovat špejle. Ty špejle potom budeme vytahovat, ale teď, aby nám to drželo pohromadě při tom grilování, tak si to maso, to lejno, tak to krásně můžete propíchnout, nejlépe ze všech stran, aby se vám to opravdu při tom otáčení nerozpadlo. Tak, já si tam dávám vždycky minimálně 3 špejle. Vždycky, jo, teď kecám, protože to dělám dneska poprvé. Poprvé s vámi a to mě baví, protože ty věci, které umím, tak vlastně ty dělám taky rád, ale dělám rád úplně nové věci. No a už to tady máme. Máme tady takové Ďáblovo lejno, smotané lejno. Takže teď to jenom osolíme z obou stran. Opepříme z obou stran. Pokud máte rádi česnek, můžete si to maso třeba dopředu naložit. Já jsem použil ten svůj sušený česnek, takže ještě malinko přidám česneku. Takto, sušeného česneku, tak to celé v tom ještě vyválím, jo, a je to skvělý, je to parádní. Takže my už máme připravené to naše lejno, máme připravené 3 lejna, tak to vezmu sem ten talíř, vidíte 3, protože my jsme doma 3, tak se vaří 3 porce. Tak a jdeme grilovat.
grilování je ideální takováto pánev, tato pánev. Samozřejmě můžete grilovat v troubě, ale já, protože jsem si pořídil tuto pánev, z které jsem úplně nadšený, tak griluju od té doby na této pánev. Výhodou je, že když si dáte na tu plotnu, ona vám nejvíc hřeje tady v tomto středu a můžete si odkládat různé věci, které potřebujete nechat odpočinout na kraje. Tak, jdeme s tím tady dozadu. No a máme připraveno, budeme grilovat ďáblovo lejnu a ďáblovo lejnu budeme grilovat také zeleninu. Tak za mnou už ta plotýnka tady jede. Já použiju opět tento speciální olej ve spreji. Je to olivový olej ve spreji, mohu jenom a jenom doporučit. Můj kamarád Pavel Skřeček z firmy Pemap tohle dodává a je to úplně luxusní věc, záležitost, že nespotřebujete toho oleje mnoho, takže si nastříkáte na pánev, můžete si nastříkat i na to, co budete grilovat. A netolik vypadá, že jo? No a já budu grilovat teď jenom jednu porci, protože vám chci jenom předvést, jak se to má dělat, protože to je potřeba jíst čerstvé. No a Lenka, ta umývá vedle okna a Eliška je venku s Lilinkou, takže jim to budu dělat, až bude čas. Teď je čas pro vás. Tak jdeme na to. Lejno mám v ruce a mohu si ho tady takto položit na střed. Vezmu si nějakou špachtli, tak pořádně to ještě udusáme. No a vlastně můžeme to nechat pracovat. Budeme si k tomu připravit ještě jednoduchý salátek a k tomu bude potřeba zálivka, protože dá tam jenom jednoduše salát, to je strašná nuda. Takže my si uděláme zálivku. Na tu zálivku budeme potřebovat malinko octa. Budeme potřebovat trošku vody, takže letím tam sednout trošku vody. Tak naředíme teď trošku toho oleje, olivového oleje, ale můžete si postříkat třeba ten salát, který mám připravený, takže i trošku do toho. No a i když se říká, že cukr není zdravý, tak do zálivky samozřejmě bez cukru se to neobejde. Tak já si tady vezmu vidličku. Šup. Uvidíme. Je potřeba počkat, jak se to rozpustí. A já říkám, že vždycky je dobré udělat se té zálivky méně a pořádně to v tom vymáchat. Já říkám vymáchat a spíše tu zálivku udělat silnější. Tak, no. A máme, takže hlejeme si to tady a až bude čas, tak s tím budeme dále pracovat. Ale nejprve se budeme podívat tady dozadu, co nám to tu dělá, tady nám to pořádně hřeje. Nebojte se toho sprutka, to maso se musí zatáhnout, potom ho necháme na nějakou dobu odpočinout. Jo, ještě jedna věc. Salátek jsem sice zavěl zálivkou, ale prostě místo toho octa, tam dávejte to octa méně, raději zakápněte citronem. Má to fantastickou chuť. Tak, výborně. Dneska jsem strašně připravený na to, jo? Mám utěrky, mám tady koš pod sebou. Tak, to je všechno super. Schováme cukr. No a jdeme na to dál. Tak tady po kuchyni už to voní. A my jdeme na to, že otočíme teď to naše lejno. Já jsem tam s tím ještě přidal vlastně. Tak, vidíte to, perfektní. Přidal jsem tam tu červenou kápii, abychom k tomu měli nějakou tu přílohu. A otočte ji vlastně ne tou vnitřní stranou, ale tou slupkou, takto pěkně. A ona bude potom sladoučká, bude skvělá. Můžete si k tomu udělovat kukuřici, můžete si k tomu udělovat cibuli, to je taky dobrý nápad, udělovat cibuli. A teď mě napadá, že to bych ještě mohl stihnout. Takže jdu pro cibuli. Cibuli mám tady, žádná velká práce. Cibuli si udělejte na takové měsíčky. Tak. No a šup tou cibuli na pánev, protože není čas ztrácet čas. Tak, vypadá to naprosto skvěle luxusně. Můžeme zastříknout ještě to maso malinko olejem ze zhora, tak to
Tak, masičko se nám pomaličku zatahuje, to je skvělá zpráva. Takže za okamžik budeme moci stluvit naše grilovací pánev, ale až za malý okamžik. No a do té doby, co? Dáme si písničku. Stává právě vánoční noc, která má svoji kouzelnou moc. Při páru hvězdy stačí si přát, mít dobrou vůli a hodně mít rád. Přinese dárky i hřejivý mráz, na krátkou chvíli zastaví čas, kterém se štěstím zatají dech, když rozsvítí svíčky v očích nás všech. Už buší jak půlnoční zvon, tiše se ladí na stejný tón. Z úsměvů k sobě stavíme most a z tváří si čteme svou budoucnost. No a v té noci pod nebem zvěst tiše se rodí cest. Můžeš si vybrat, kterou se dá. Stačí mít vůli a stačí mít rád. Vítej, vítej, kouzelnou noc, kouzelnou noc. Vítej, jestli se divíte, proč jsem vám vybral písničku z vánočního kompletu, ale je to proto, protože Vánoce už jsou tady za pár dnů, ono to uteče jako voda. No a když byste chtěli nějaký dárek, jak pod stromeček, takový pěkný písničky, ještě s DVDčkem v jednom kompletu, není problém. Uvidíte dole na liště, jak si můžete tento komplet objednat a my jdeme zpět tady dozadu. Tak, dívám se na to, vypadá to skvěle, takže to přetočíme a už, jak jsem říkal, to dáme na stranu. Protože teď už to maso musí malinko odpočívat. A je na čase dát se do přípravy brambor. Brambor, ale ne takový obyčejný, my si ty brambory uděláme zase parádní, veselé, barevné. Pojďme na to. Protože už v tom lejnu máme anglickou slaninu. Takže my můžeme zlehka tady takto přichystat si anglickou slaninu. Tak, máme tady jarní cibulku. Takže já to tady tak sundám, tak vyberu nějaký dva pěkný kousky, tohle vrátím. Samozřejmě to jdu opláchnout. Jsem zpět, jarní cibulka připravená, anglická slanina připravená, pánev připravená, takže pánvičku teďka rozehřejeme pořádně, co to dá. Můžeme ubrat ještě tady tu druhou pánev. Teď na ty brambory už nám stačí normální olej, takže
troška oleje. Přidáme tady, vezmeme si škrabku, přidáme anglickou slaninu. Necháme ji malinko, aby nám zobublala. Mezitím si nakrájíme tady takto na širší kousky cibuli jarní i s tou natí. Takto, můžete to trošku více posekat. Ono se to stejně potom celé rozpadne, jak to začne být na té pánvi, jak se to začne tam pořádně prančit. Tak, jdeme na to, pojďme to tam vložit. Tak, máme, občas přetočíme to ďáblo volej, no. Protože to už jenom odpočívá, to už je tam na straně, takže už jenom odpočívá. Au, to pálí, říkal jsem, že ještě silikonový to má chňapky, ale ty tady někde jsou. Občas taky promícháme tu zeleninu grilovanou, protože to chceme mít taky dobrou, kvalitní. Tak, skvěle. Promíchneme i tu cibulku s tou anglickou. Počkáme jenom chvíličku, až nám to tam pustí tu šťávu. Všechno to vonavý, to dobrý. No a už tady máme ty brambory, brambory ze včerejška, jo, jak jsem říkal. To je ideální stav, když vám něco zbyde, abyste to zpracovali druhý den. Říká se, že se to nemá, že se nemají potraviny uchovávat, ale se to nebude vyhazovat. Ještě když je to dobrý a hlavně to tolik stojí, že jo. Myslím si, že brambory můžou jít na panavičku, takže brambory šup s nimi na panev. Kdybych to věděl, že jednou budu točit tady tyhle videa, postavil bych si větší kuchyni. Tak, takže je pořádně to potřeba takto na té pány promíchat, tak to skvěle. Když jsem byl dneska v obchodě kupovat to maso, tu panenku, tak jsem tam objevil bylinky. Tak krásně to zavonilo. Hlavně teda bazalta, ta je dobrá, byl úplně luxusní. Cestou domů, už jsem tomu voňal, jak to krásně voní všechno. Takže pokud to máte rádi, tak až ty brambory budeme mít orestované, tak tam ty bazalty prostě dejte, nebo pažitku, petrželku, co máte rádi, to si tam můžete dát, aby vám zatím zavonilo. Mám tady ještě samozřejmě mátu připravenou, no ale mátu tady mám úplně z jiných důvodů, protože je potřeba dodržovat pěkný režim a já miluju tady mátu takto citronem, takže citrona se tam pěkně nakrájíme. Je to strašně osvěžující. Můžu doporučit opravdu takto do té karafy všechno a letím si pro studenou vodu do lednice. Jsem zpět a už to tam liju. Já mám rád jemně perlivou vodu, takže jsem si udělal, připravil perlivou vodu. Tak, parádička, skvělý. Já miluju tuto karafu, že vlastně tím to zaděláte, zůstává vám všechna ta šťáva, ta chuť té máty, toho citronu vám tam zůstane, když si přelíváte jenom čistou vodu. Takže skvělá záležitost. Když to viděl Filip minule tady u mě, tak jsem musel tu karafu koupit. Má to ještě obrovskou výhodu, že to má takový podstavec, takový puk, který si dáte do lednice a když ho nachladíte, tak vám to udržuje stále stejnou studenou teplotu. Já teď doma musím vařit strašně opatrně, protože se u nás malovalo právě tady v kuchyni a teď je to strašně hlídané a já jsem strašně čuměn. Takže kdyby se měl říkat, že dneska vaříme ďáblo volejno, tak já bych si řekl, že to je čuňátko volejno, protože já jsem velký čuměn. A taky jsem vám říkal, že mám rád tu bazalku, kde mám tu špachtličku, takže špachtličkou ještě na chviličku, nesmíte to tam dát nějak brzo a vy to nepřísmahli tu bazalku, takže ono je potřeba to takto pěkně v tom ještě pokoupat, aby se ty chutě všechny opravdu spojily. Tak bezvadný, fantazie, neskutečná fantazie. Všechno je skoro připraveno a my můžeme co? My můžeme servírovat! Hurá! Přede mnou je prázdný talíř, ale my se teď pustíme do toho servírování. Tak, já už to tady vzadu všechno vypnu, už to tady nechám jenom dohrát tu svůj písničku. Tak, vypínám, už to pojede samo.
Tak salátek ještě jednou promíchejte, protože není nic horšího, než dáte salát a tu zálivku na to jenom tak nalejete. Pořádně to promíchejte, tak. A teď si to budeme snažit přendat na talíř, abychom to takto krásně tady na kraji měli, protože salátek, když je dobrý, dobrá zálivka, tak ten se vždycky jídlu hodí. Takže to máme salátek. Otočíme na stranu. Na salátek samozřejmě si můžeme pokládat čerý rajčátka, protože on ten salát bude hned jinak vypadat, bude to malinko barevnější, bude to hravější. A to my máme co? To my máme moc a moc rádi. No, myslím si, že můžeme také naservírovat ještě brambory. Ty brambory v tom krásně, v tom výpeku, tak ještě promákejte. Myslím si, že tím je nepokazíte. Tak a i s tou anglickou slaninou prostě je můžete přesouvat na ten talíř. Tady takto pěkně přesunete na talíř. Vidíte to, paráda. Paráda, je to skvělý, je to luxusní záležitost. Tak. No, to bychom měli brambory. A teď přichází to hlavní, na co jste čekali. Teď bude to lejno. Takže to lejno jsme grilovali. Grilovali jsme ho nejprve rychle z obou dvou stran, aby se nám to zatáhlo to maso. A potom jsme ho nechali odpočívat tady zhruba ještě těch 5-6 minut na té pánvi na kraji. No a teď už je na mě, abych to lejno přenesl. Takže si na to vezmu talíř. Přenesu si i tady tu grilovanou cibuli. A kápí, už mi to tady padá, zase dostanu vynadáno, to zase bude řečí, to zase bude. Tak, jdeme na to, takže položíme to sem. A teď přichází na řadu ta věc, kterou musíte udělat. Nebudete to dávat přece hostům se špejlem. Tak teď to krásně všechno vytaháte. A ono už se vám to co nerozpadne. Tak. No, myslím si, že to vypadá skvěle. Na první dobrou to vypadá úplně skvěle. A teď k tomu ještě přidáme tady tu grilovanou zeleninu. Tady takto. Tak ta cibule s tou paprikou z fantazie. No, už to vypadá parádně. Ale pořád to ještě není ono, protože jsem říkal, že ďábel chrlí oheň, tak ono by to mělo být malinko pálivé. Takže vezmeme si čili papričku. Opravdu najeme kousky, nakrájíme a tady tak to ještě přizdobíme. Tak. Tak já si myslím, že za tohle se nemusí nikdo stydět. Věřím tomu, že si pochutnáte na ďáblově lejně. Zní to strašně, ale je to strašně a strašně dobrý. Pokud se vám to video se mnou dneska líbilo, nezapomeňte dát tomu videu like, nezapomeňte dát na kanálu odebírat a já se na vás budu těšit zase někdy příště v Pavlově hudební kuchyni. Mějte se krásně a mějte se hlavně moc a moc rádi.